Halo, halo, zdravím všechny válečníky po dlouhé době. Neměl jsem asi nic zajímavého, co bych považoval za nutné zveřejnit na YouTube, takže se omlouvám těm, kteří čekali na nějaké video. Nezanevřel jsem na World of Tanks, ale jak říkám, nějakou sebekritikou, co jsem viděl, jak hrají jiní hráči, tak jsem trošku zpomalil v tom nahrávání. A tady jsem si dovolil teda přidělat příspěvek na téma Type 59G alias Zlatý Type 59. Tady se díváme na moje statistiky, které nejsou nějak zvlášť ohromující, přesto se mi s tím daří vyhrávat celkem na moje poměry. Takže zatím tam nemám ještě žádný Marks of Excellence, ani tu první hvězdu, ale chci to hrát tak dlouho, abych tam měl aspoň dvě hvězdičky, no uvidíme, jak to půjde. A v mezidobí možná ještě ukážu nějaký další replay. Takže ten tank, tady se můžeme podívat, jak vypadá v garáži, statistiky si je možno také se tady podívat napravo. Já tam tady na poslední bitvě jsem si dal tu vylepšenou ventilaci, abych podpořil nějak celkové chování toho tanku, protože připadá mně, že je srovnatelný s T-44 celkem, mně se dobře hrál s tou T-44 pomlčka 100 a tohle bylo takové neohrabanější a střílelo to snad i pomaleji, takže jsem se snažil to jako uspůsobit k obrazu svému, aby se mi s tím prostě dobře hrálo. Ten tank má teda omezený matchmaking, jinak je to samostatný model stojící vedle Type 59 pro ty, kterým to třeba uniklo a negeneruje zvlášť kredity nebo navíc, jak se traduje, tak jak vznikly nějaké ty pověsti a fámy, které čerpají z toho čínského separátního serveru, který provozuje nikoli Wargaming, jak myslím, to stále ještě platí tahle věc. Takže pro ten evropský server určitě je to prostě standardní prémiový tank s omezeným matchmakingem. To, že hraju proti šestkám, není úplně tak časté. S většinou hraju proti plnému osmičkovému řazení, což nijak nevadí. Takže penetrace 185 standardní, takže s tou se dá jako určitě hrát, ne teda proti tomuto tanku, kde já jsem si přepl na goldy zbaběle a prostě věděl jsem, že se chci zbavit tady toho, téhle hlavně, která na mě míří s tou explozivní municí. Takže zatím ještě můžu teda podotknout nebo upozornit ctěného diváka, aby se podíval na minimapu, jak si počínají těmi spojenci, jo, kteří stojí tam pořád vzadu, i když vědí, že já už tady vlastně jsem na tom rohu a tlačím do přesily a v podstatě, kdyby oni se tolik nebáli, tak mě tady dokáží docela jako eliminovat. Takže to byla taková moje taková hra vabank, ten mě trošku blokoval Komet, který to zkoušel se mnou tady riskovat. Takže tady moje priority byly teda trochu se soustředit na toho Leo, že ten by mě trefil na vanu, na spodek, tak to probije samozřejmě. A takže tady jsem nám objevil další tanky, já jsem si vybral další houfnici KV2 toho osmičkového těžkého VK45, jsem se ho tolik nebál, snažil jsem se hlavně, abych od něho nedostal ránu, ale bál jsem se hlavně těch houfnit s tou explozivní municí, takže tady jsem teda nakoupil trochu. Někteří spojenci jako se vydali na pochod ke mně, aby to trochu doplnili tady tu střelbu. Tak uvidíme, jak to půjde, já ještě mám docela dost životu, tak tady budu chvíli jako využívat tady toho. A uvidíme, jestli ještě tady dokážu někoho vypnout, což bych celkem rád, no. Takže ta bitva celkem v podstatě není úplně zajímavá, tady je zajímavé to prostě, že jsem podporu spojenců neměl úplně příliš velkou až do těchto chvíl a tak jsem hrál celkem vabank a tentokrát to teda vyšlo. No, tady teda jsem si přepl na ty goldy a bych to ony prostě vypnul, no. Teď K2, K2 přišlo na řadu, no. Jinak k tomu tanku, abych to trošku osvětlil, protože
Je to taková zvláštnost, bylo to nabízeno v rámci speciální akce, která teď skončila minulý týden. Probíhala od 23. května a hned ten druhý den, 24. května, to byl pátek, v 6 hodin odpoledne, se v rámci té akce nabízel tenhle tank. Těch kusů bylo 1000 na evropský server a mohl si ho pořídit každý, kdo se přihlásil do hry. Přepl si teda do té lišty obchodu a tam byla ta nejvyšší záložka, která teda představovala ten černý trh. No a tam se v 18.00 objevila nabídka s tímhle tankem. Ty tanky byly velice rychle vyprodány, někdo říká do 3 minut, já si myslím, že to bylo ještě kratší doba, aspoň moje zkušenost je taková, že já jsem si minulý den všiml, že rychleji to načte tu novou nabídku, když jsem v té záložce obchodu na jiné prostě na jiném oddíle a překliknu na tu záložku Black Market ve chvíli, kdy nastane ta 18. hodina. Tím se mi vlastně rychleji obnovila ta nabídka, než když prostě čekám na té obrazovce Black Marketu, než se načte nová nabídka sama. Takže takový ten refresh v podstatě jsem používal. A takže jsem na to kliknul a objevilo se mi tam skutečně, jsem viděl čísličko 1000 a během snad prvních asi 15 vteřin ta číslovka, to prostě to běželo, to mizelo před očima, jo, takže já jsem v tom šoku a úleku, co vidím, že tady ten stroj tam skutečně nabídli, nebyl schopen na notebooku pořádně najet na to tlačítko, že to hodlám zakoupit, takže ve chvíli jsem klikl, že to chci přidat do garáže, tak tam byla hodnota 380 kusů zbývajících, jo, a to bylo během 30 vteřin, řekněme, prvních, jo. Ta cena nebyla nikterak malá, jak to řada hráčů podotýká, bylo to 25 000 goldů a já jsem je na účtě měl výjimečně, to bylo poprvé za celých 6 let, nebo jak dlouho to hraju, kdy jsem měl tu sumu přesahující 25 000 goldů. A proč? No, měl jsem takovou sumu, protože jsem si v zimě už předem odkládal a šetřil jsem si a udělal jsem si vánoční dárek sám pro sebe. Koupil jsem si 75 krabic z těch vánočních Holiday Ops. Takže krom bonusu, které tam jsem získal, dostal jsem i nějaké prémiové tanky. A v rámci těch krabic mě napadaly i další tanky, které už jsem měl v garáži, takže se mi to přeměnilo na goldy, takže těch zlaťáků a někde tu statistiku mám. Prostě měl jsem dostatek zlatých na to, abych je neutratil do dnešního dne, protože jsem za to chtěl koupit ve slevě prémiový účet, až mě vyprší. No a prostě já jsem tolika nehrál a prémiový účet mě nějak rychle neutekl a až mě utekl, tak jsem hrál na normálně, na standardním účtu. A prostě ty goldy jsem neutrácel. No a když přišla tahle nabídka, tak jsem prostě si říkal, je to tank takový zvláštní, troll. Já jsem Type 50 vždycky chtěl vyzkoušet a tím, že byl ve zlatě, tak jsem si říkal, tak jako tím lépe, jo, bude to zvláštnost taková. A netušil jsem jednu věc, které teď se vlastně, to je další taková kapitola toho tanku, negativní reakce, jo. Dost lidí mě prostě vypisuje, a to i po bitvě, i z protivníkových týmů, že jsem nějaký prostě zazobanec, že jsem prostě člověk, který kazí celou hru, že podporuji Wargaming v jejich nenasytnosti a v jejich prostě špatné politice a že tady tu hru zabijím a podobné velice silné názory a až řekněme vulgarizmy a expresivními obraty, jako v tom se hráči asi World of Tanks jako dokáží jako vynikají v tom, téměř bych řekl. Takže když samozřejmě pominu to, že na mě dělají nájezdy jako proti hráči, že když vidím chatu Progetto, 3 Progetta, 2 Progetta a já jedu někde na horizont a prostě nasvítí mě, tak oni prostě se vrhnou na mě a rozstřílí mě, takže jsou v garáži velice rychle.
Ale to mě nevadí asi, jo, protože jako beru to, že jsou takový jako netradiční cíl, takže to k tomu patří, to mě nevadí. Spíš takové ty urážky jako typu prostě, že přesně kvůli lidem, jako jsem já, tahle hra nestojí za nic a podporuju ruské oligarchy a prostě urážky od jako v podstatě v rozporu teda, já už jsem aj dokonce byl nucený prostě jedno hráče uklidnit, protože ten vypadal, že dostal nějaký nervový záchvat, protože on mě sice zabil, jako byl protivník, ustřílel mě a pak mě vypisoval, co já jsem prostě za nuba a prostě, že jo, tady všechny ty věci negativní, takže ten byl v takovém vytržení, že měl takové velice nepřesné informace, jo, že co se týká výnosnosti tady toho tanku a mé nenasytnosti a přešlo to i do urážek jako tady toho typu jako Rusové, jací jsou a tak dále a prostě takže tam jsem jako se ho zastavil tím, že jsem mu napsal jako ať se uklidní, že porušuje pravidla jako koncového uživatele a že to je na ticket, jo, takže to už jako jsem říkal. No, takže to jsou takové, až bych řekl, extrémní případy, ale já se jako radši daleko rád odpovídám nějakým dotazům zvědavých lidí, prostě, kteří jako mě třeba i za to pochválí, řeknou, že jsou rádi, že to potkali v bitvě, jo, a jestli to teda vydělává víc nebo ne, takže jako všem těmhle lidem já jako samozřejmě velice rád odpovím, to s tím nemám problém. Takže tak jako asi ten můj nějaký moje recenze toho tanku nebo vůbec celého toho té situace kolem toho, jak se ten tank objevil ve hře, no. Takže my jsme zatím viděli dvě bitvy, tady se díváme na závěr teda toho horského průsmyku kavkazského. Co se týká těch Eisenkrů, obě dvě bitvy jsou někde lehce přes 1500 základních zkušeností, což jsem si říkal, že by mohl být reprezentativní vzorek toho, jak prostě se s tím dá zahrát třeba celkem jako pěkná bitva. A jinak maximální poškození se mě tam podařilo někde nastřílet 3700, bylo vidět ve statistikách a jinak jako ty nároky se mi zdá, že postupně rostou, co se týká získávání nějakých těch Eisenkrů nebo zvyšování těch nároků na ty Marks of Excellence, takže tady já jsem si hodil na pásy tady toho prémiáka amerického. A tady už se pokusím o nějaké poškození také, no, takže to jsem snad asi vyčerpal celkově tady to téma. Kdyby někoho zajímalo něco dalšího, co jsem neřekl, případně jestli někdo bude mít potřebu nějaký hejt, jako jo, tak je mi to jedno celkem, ale je to spíš taková jako konstatování stavu, než to, že by mě to nějak jako zvlášť jako vyvádělo jako z míry nebo mého nějakého životního klidu, jo, takže tolik asi k tomu pořízení. Myslím si, že ta úspěšnost té akce i teda jiné tanky, které tam nabízely v tom při tom eventu Black Market, takže myslím si, že ty úspěchy, které zaznamenaly, je povedou Wargaming k tomu, že to ještě nabídnou určitě, jo, takže šance je, otázka je teda, já bych za to v životě takovou hodnotu nedal, jo, zvlášť pokud bych si to musel nějak ty zlatáčky kupovat solo separátně kvůli tomu, jo, já jsem to měl čistě jako přebytky, které jsem v podstatě nevěděl, jak využít, až na to, že bych si koupil roční prémiový účet, no, to se nestane. Tím pádem já budu hrát, až mi vyprší, teď nějaký tam mám posledních pár dní prémiový účet, tak budu hrát normálně na standardním účtu a vůbec mě to nevadí a budu prostě si tady blbnout teď s tím strojem, který jako mě poskytuje dostatek zábavy tím zařazením, vlastně tím účelem, co má v té bitvě plnit a
jako tady jsem najel tak jolo, což docela často dělám. Dost často mě to stojí teda životy, ale to nevadí. Takže jo, tak to je závěr bitvy, ještě se podíváme na statistiky a děkuji za pozornost.